Dneska teda jako vám povykládám něco o Raspberry Pi. Tak kdo nevíte, tak je to... Nevím, kde musím, kterém oknu musím být někdy. Asi v tomhle. Kdo to neznáte, tak je to prostě takováhle malá destička, která je vlastně kom. A tady mám v krabičce od žárovky, protože to originál jsem je zašel. To je tohle. Raspberry Pi je tady takhle malý čumprdík, který má zazadu SD kartu, tak to je ještě menší potom ve finále. A je to, technicky to je prostě nějaký ARMový procesor, který má okolo sebe všechno důležité. To znamená, dá se tam připojit síť, je tam normálně LAN konektor, dvě USBčka, výstup audio, není tam vstup audio, je tam jenom výstup. Potom, když to chcete připojit nějakému monitoru, tak buď to na nějakou starou telinu nebo starý monitor, můžete přes takový ten cinč, žlutý, klasický, prostě jenom videovýstup. A nebo naproti je HDMIčko, to je tady. A pak tady je napájení, které je realizované normálně prachsprustou tou nabíječkou k telefonu, to tady tak někde leží. Jo, to je tam už zásuvce. Normálně prostě, ona musí mít aspoň ampér, no, ale jako normálně je to standardní micro USB na konci. A tady potom ze spodu je to ta SD karta, tam nic jiného jakože není. Někde jsem vydoloval ještě jakože takové, co se tomu dá připojit. Je tam třeba si hlídat asi trošku tu spotřebu, že když byste připojili na ty USBčka třeba nějaké disky, které by měly žít z toho napájení, tak musíte k tomu adekvátně zvýšit i výkon toho zdroje. A nebo ty zařízení, které tomu externě jako připojujete, to je tady naznačeno, že ten switch nebo ten hub teda je napájený jako zvlášť, že to neutáhne to Raspberry, ale že to je nějak dotované zvenku. A jinak z toho, co tam je, je celkem jako asi zřejmé z toho předchozího popisu a z tohohle obrázku. A pro mě asi nejzajímavější je, kromě těch klasických, jsou tady ještě dva takové, tady a tady, na tom obrázku je to tady tahle řada nějakých konektorů, tahle řada konektorů a tady tyhle ty piny. Toto je, tady uprostřed je vlastně ten to srdíčko, tam je ten procesor, ramka, já nevím co, ještě tam všecko je. Je to prostě single on, je tam všechno možné na tom, je tam nějaký ARM, ale je to prostě jeden chip, který byste našli možná v nějakých starých smartphonech, tak oni ho takhle vykostili, dali ho na destičku, udělali tomu periferie a prodává se to jako ten komp, ale zevnitř jeho jsou vytažené ještě dráty právě do těch dvou konektorů na té desce tady a tady a i tady. A tady se dá připojit kamera, tady se dá připojit nějaký displej, který ještě oni nedělají, ale mají ho v plánu letos jako ho vydat. A tady jsou drátky, které standardně slouží, vy si to můžete nastavit jako softwarově, že to mám vlastně tady na dalším slajdu. Oni tomu říkají tomu portu GPIO, myslím, že General Purpose Input Output. A to zelené, tady že to je napájení, 3 V, 5 V, tady jsou nějaké země, to nic. A ty zelené, to jsou prostě piny, na které si můžete vy připojit svoji nějakou periferii. Prostě si můžete vymyslet, co chcete. A buď to se k tomu stavíte tak, že budete, já nevím, sledovat nějaké otevřené, zavřené dveře, nějaké stavy, nebo můžete něco spínat, ale některé z těch pinů mají ještě jakoby dvojí význam, ten se zase softwarově dá přepnout, že třeba tady je UART, to mají sériová linka, tady je někde I2C, jak se tomu říká, protokol? Sběrnice. A tady je SPIO. Jo, takže softwarově si řeknete, co který ten pin má jakoby plnit a v tomhle tom je to vlastně jiné než normální klasický komp. To, co on umí, to je jako fakt slabučký počítač. On má výkon nějakého toho Pentia na 300 MHz, oni píšou někde na webu, že to tak jako zhruba odpovídá a fakt je slabý. Já jsem třeba na něm ani nekompiloval, ale jo, nějaký obrázek jsem tam zmenšoval a on to trvá, jako, ale udělá to, prostě trvá to, ale udělá to, má ten výkon jako vytuněný úplně na 100%, ale prostě udělá to, ale třeba s tím počítat, takže on umí jako docela dost věcí, ale prostě ten výkon je nějaký. Co tam je úplně nabušené, je tam grafický chip, ten má zase, psali výkon jako srovnatelný s PlayStationem, když přišel na trh s tou jedničkou. Akorát problém je v tom, že abyste využili výkon toho procesoru, toho grafického, tak musíte mít zase k tomu drivery, nebo musí být ta aplikace přizpůsobena. Takže jako potom se může stát, že třeba to vám potom ještě ukážu, to grafické prostředí, které tam jde spustit, tak ono není nějak optimalizované na ten grafický chip a všechno to dělá ten ARM, ten hlavní procesor. Takže to je takové trhana, není to nic moc, ale teďko, někdy minulý měsíc, myslím, udělali
přešli ze systému X-Windows na nějaký Wayland, nebo tak nějak, a ten je hardwareově akcelerovaný a tam je to úplně jak víno, prostě tam se všema těma niancičkama typu jako hladkých stínů a nějakých efektů, jako když se to okno otevírá, zavírá, tam je to už úplně jiná liga. Kdyby vás tady tomuhle konkrétnímu konektoru, protože to je jediný, na který si potom prakticky můžete šáhnout, jo, všechny zbytek to je prostě něco koupím, připojím a nazdar, jako, ale toto, tahle ta sada drátku, a je jenom tahle ta sada drátku, tady ty už využijete asi trošku míň, a tady ty víc, tak tam si prostě připojíte, co chcete. Prostě tohle to je ta brána, která z toho malého prděli, který stojí 800 zhruba na naše peníze, z něho udělá něco, co prostě normální komp by bylo třeba složité. Kdyby vás tomu zajímalo potom něco víc, tak oni mají celkem pěkný web, to Raspberry Pi, samotný ten webík. Tady mají nějaký úvod, nějaký obecný, tady jak to zapojit, třeba když chcete spínat letku, tak prostě odpor a letka a jak to tady prostě udělat, blablabla, jenom takový je fakt jenom takové ochutnání, ale pak mají Wikinu a tam je to fakt jako dopodrobná, tam je to hrubě popsáno. Na co malé upozornění, oni jsou myslím teď ve světě, teď nevím jestli dvě, možná myslím, že možná i tři revize už té desky a oni změnili význam těch pinů. Na staré to bylo trošičku jinak. Toto možná, že tady to psáno. Jo, tady to je Revision 1, Revision 2. Takže Revision 1 tady bylo prostě něco a Revision 2 je tady něco jiného. Takže to mi to takový hokej, to se jako moc nepovedlo, ale jinak všecko v pořádku. Jako. Tak to je k tomuto. Potom je k tomu ovládání ještě. Zase můžete to dělat jak chcete, ne, ale prostě existuje více cest. My jsme ti Pythonisti, tak jenom tady mám kousek ukázky kódu v Pythonu, jak se to dělá. Prostě naimportujete nějakou knihu, která tam už je, když si tam nainstalujete ten jejich systém, nastavíte, že číslujete ty piny podle nějaké revize, to je tady tohleto, a pak jenom řeknete, že konkrétní pin bude buď vstup nebo výstup, a pokud je výstup, tak na něho něco zapíšete jako jedničku nebo nulu. A prostě ten daný drátek, tam se prostě objeví 5 voltů a na to nějaká elektronika třeba může reagovat. Tohle je ukázka zase v Pythonu. V té výkyně tam je prostě zase kusy kodu v C-čku, v Ruby, v Javě, Shellu, ještě v nějakém Basicu, nějaký Scratch, vizuální jazyk, který tam je taky nainstalovaný. Je tam toho prostě víc a je tam i, no vlastně Shell tam mám jmenovaný. Já třeba jsem dělal na tom nějaký projekt a vůbec jsem si na Python vykašlal a dělám to jenom s Shellu, že zapisuju někde do nějakého adresáře, dávám echo 0 nebo echo 1 a už to tam nějak řeší samo. No a teď k tomu hardwareu. Já se napiju. Máte nějaký dotaz? 800, říkáš. No, asi 800. A to je, objednával jsem to z Českých Budějovic, tam je nějaký RP shop, přišlo to prostě za 2 dny, to tady bylo. A jsou dvě revize. Toto je revize B a pak je revize A. Revize B je drahší a revize A je levnější. Tam má jenom jedno USBčko a nemá Ethernet. Takže pokud by si... Tam je to Wi-Fi, no? No, Wi-Fi se řeší donglem tady, takže by si to mohlo tam dát dongle. Oni zase prodávají na tom shopu, si můžeš koupit jakoby a můžeš jako fungovat. A když by si věděl, že prostě nebudeš, že to zařízení třeba budeš mít někde, jako a budeš potřebovat komunikovat přes Wi-Fi a stačí to jedno USBčko, tak to klidně můžeš řešit přes tu revizi A, ušetříš asi 2 kila nebo tak nějak. A pokud to je fakt jako, že to je připojené zase k ovládání nějaké elektroniky, tak nepotřebuješ klávesnici, nic, co by si do USBčka dával, jako, takže třeba ti to dává větší smysl. Ale jinak zbytek je stejný. Jo, a mám menší ramku ještě. Tady tahle má 512 a ta revize A má 256. A ten uživatelský port je nějak jistěný? Nebo můžeš to odpálit? Ne? Můžeš to odpálit, musíš si to ty řešit v elektronice. Je to úplně jako fakt, ta cena je daná tak, ať je prostě fakt nízká, ať to můžou všichni dovolit. A třeba, když by si nasčítal, když by si kupoval k tomu SD kartu, kdyby si k tomu kupoval klávesnici, myš, monitor, blablabla, prostě ještě nějaké věci, tak se dostane na cenu pomalu prostě na polovinu notebooku, jako, nebo víš, jako, že to, jenže počítáš s tím, že třeba USB nabíječku doma máš, víš, tak prostě připojíš SD kartu, třeba máš tady foťák s nějakou SD kartu, tak je tady foukne, jako, víš. A to takhle já jsem zrecykloval jako doma nějaké věci, které jsem měl. Něco jsem neměl, třeba tu SD kartu jsem neměl, my máme nějaké ještě starší fuťák, jsou takové ty větší nějaké. Toto jsem kupoval, ale to bylo 200, jako, tak čerty, že? No, jak když jsem si to vyjednával z Británie, tak to vyšlo asi na 11, 12, se vším všude. S kartou, s nabíječkou, dokonce i s krabičkou. Takže, a bylo to snad za týden, no, to říkali, že to bude dostupné za měsíc. No.
On celý ten projekt, mimochodem jsem zapomněl říct, on celý ten projekt vzniknul nějaká, čau, nějaká nadace Raspberry Pi Foundation, to je nějaká britská neziskovka, která prostě zatím stojí. A oni na tom kutali dlouho, to byly roky, prostě než tohle to jako vyšlo ven. A cíl té neziskovky byl ten, že chtěli dostat počítač prostě pro jako dostupný počítač pro každého. Takže se to navrhli tak, že fakt tomu jde připojit spousta jako periferií, které prostě se někde povalují nebo je někdo může dát. A s minimem si prostě můžeš pořídit jako komp, který sice nemá nějaký závratný výkon, ale prostě k tomu, aby ses jako k těm kompům dostal a řešil tam nějaké standardní věci, to bohatě stačí. A dotáhli to prostě do toho konce, že to fakt zrealizovali fyzicky a teďkom snad dělali to nějakých prvních jarných 10 000 kusů, nebo nevím, to číslo vlastně si nepamatuju, ale dělali to prostě v Číně a teď tu výrobu přinesli přímo do Anglie, do nějaké fabriky od Sony, pokud jsem se dobře dočetl. Tak to dělají přímo i v Anglii, takže ta kvalita by taky měla být už jako možná trošku lepší než té Číny. Ale je to celé dobré, celý ten projekt je takový hrozně jako pěkný, fakt i s tím záměrem, že prostě to není jako od počátku nějaký biznis, na kterém by chtěli vytřískat prachy, ale je to prostě zajímavé. A ještě tam je parádní souvislosti. Já si nespomenu na ten film, ale neviděli jste náhodou, nespomenu si na název, ale je film o tom Sinclairovi, jak udělal ZX Spectrum. Teď nedávno vznikl třeba tak 5-10 let zpátky. Neviděli jste to? Nevíš, Lukáši? Hej, to je parádní film. Mimochodem, jako, já jsem totiž kdysi měl Didaktik, který je ten. ZX Spectrum Sinclair Movie. Co by tak mohlo být? Batman? Ne. Sinclair. Co se fotovědá budou mít? Sinclair, počkej, tam byl ještě ten A-Core. A-Core Liberty Company, myslím. Microman, to je ono. To je ono, Microman, hej. To si určitě jako stáhněte nebo někde se na to mrkněte. To je parádní, jako mě to celkem bavilo. To je, se ukázalo, že ten Boris, který vymyslel za X-Spectrum, ten Sir Sinclair, hej, jako to bylo takový jako hodně nesympatický týpek. Jako to, já jsem ho tam neměl rád v tom filmu, to byl takový nafoukaný, jako fakt borec. No, skočím, mě ukážu. A právě v tom filmu se zmiňuje nějaká firma, hele, to je celý film, takže si to můžete na YouTube pustit. V tom filmu je nějaká, to je on, to je takový zmrdík, jako fakt úplně jako, neměl jsem ho rád jako v tom filmu. A v tom filmu se vyskytuje firma Acorn, pokud se teda nemám smíchat ještě s nějakým dalším, ale myslím, že to bylo tady. A Acorn oni dělali nějaký komp do domácností, který v souvislosti s BBC ještě nějak šíří, měli takovou tu ideu, že rozšíří jako vzdělání celé Anglie a přes BBC budou tlačit nějaký, oni vymysleli přímo nějaký BBC Basic, přes BBC tlačili, BBC je, že jo, jejich něco jako naše česká televize, nebo prostě taková veřejnoprávní instituce, která se stará o vysílání televize a rádia, takže přes ně budou tlačit prostě komp do všech rodin, se vším všudy a budou se nějak, budou řešit to vzdělání, aby prostě to s těma kompama lidi uměli. A v tom Acornu, který vyráběl počítač, který se přes to BBC potom distribuovalo, tak vznikl vlastně ARM procesor, nebo architektura pochází prostě od nich a Boris, který tam dělal, tak se podílel i na vývoji tady tohodle malého počítače a teďkom dělá pro Broadcom, nebo jak se jmenuje ta firma, která dělá zase ty čipy do smartphonů. Takže má tam, jsou takové zajímavé konexe a oni dokonce, když to vydali, tak udělali třeba port toho BBC Basicu z 80. let pro tady tohle malé zařízení jako takové, taková podsta prostě tomu jejich snažení a oni se sami jako situují do pozice, že jsou takový kdyby moderní pojetí toho, co se teda odehrávalo, že taky se snaží prostě dostat ten komp do každých rukou. No ale to je jenom takové propojení, to je. To je asi od toho hardwareu teda všechno a můžeme přejít teda na ty operační systémy. Ten samotný, ta samotná destička, to je nějak, jak jsem říkal, nějaký armový procesor. A vy si můžete rozhodnout teda, co si na něho dáte. Máte jako těch možností, máte jako několik. Úplně nejjednodušší způsob je objednat si spoustou destičkou prostě tu SD kartu, na které je předinstalovaný nějaký systém, nebo tady tenhle ten Noobs installer.
A to potom vyloženě fakt jenom doma vezmete, zapojíte, zapnete to k tomu monitoru, zapnete a objeví se ta, takováhle okýnko, ve kterém je, já nevím, tady 2, 4, 6, typuju tak 8, 9 distribucí. Vy si vyberete, kterou chcete, kliknete, on to potom něco dělá, 4 hodiny asi, nebo tak nějak. A ve výsledku vám nainstaluje ten daný systém, který jste si vybrali na, na tu SD kartu a při dalším bootu už se neobjeví tohle, ale ten systém, který jste si vybrali. To je úplně ta nejjednodušší věc. Kdybyste měli doma SD kartu jako vlastní a chtěli to udělat stejně, tak to není o moc složitější. Jsou to jenom dva kroky. Stáhnete si nějaký formátovač SD karet od nějakého SD konzorcia. To vůbec nemá s nima co dělat. To je jenom nějaký prostě formátovač a oni argumentují tím, že je lepší naformátovat tu SD kartu tímhle speciálním nástrojem než systémovým nějakým formátovačem, protože on to dělá malinko jinak. A potom jenom copy paste nebo prostě drag and drop, přetáhnete, stáhnete si od nich nějaký zip soubor, rozbalíte a to, co se vám tam objeví v nějakém adresáři, tak to jenom vezmete, překopírujete na tu kartu, tu dáte sem a bude to fungovat úplně stejně. Tak to je úplně jako asi nejnovější forma, jak tam dostat systém. Ale musíte si potom vybrat jako z té nabídky, co je tady. Pokud byste tam chtěli nainstalovat něco jiného, co tam není, tak vám zůstane jako ten druhý postup a můžete tam sami nahrát nějaký obraz, nějaké distribuce, která je zase na stažení na jejich webu. A tohle to jsou jako ty nejvíc používané nebo nejznámější, přičemž ten žlutě zvýrazněný je nejdoporučovanější. To je nějaký klon Debianu, přímo vyvíjený, myslím, že přímo oni ho nevyvíjejí, ale nějak úzce s nima nějaká komunita to vyvíjí. Pak jsou tady nějaké mixy jako z Fedory jako a tak. Jsou tady dva projekty, které z toho dělají takové to domácí multimediální centrum, ten OpenELEC a Arabs BMC. No a pak je tady riskový nějaký systém a Arch Linux, který si nějaký hodně lehkotonážní Linuxový systém. Ale je tam i dalších, dokonce tam je myslím Windows CE nebo něco takového. Zase tady je odkaz na Wikinu, kde ten seznam je na stránku a něco. Jo, toto všechno se tam dá jako nějak nainstalovat. Takže jako je to celkem dost, je tam Firefox OS taky. Android tam je, no. Plan 9, to je taky takový hybridek. Ale třeba ty Windows CE, ale i když nevím, jako, jak moc dobře to funguje nebo ne. Ale jako je tam toho víc. Ale to ty, tady ten užší seznam, to je taková jistota, že když potom šáhnete, tak jako nemáte co zkazit. Je to takové asi jsou to nejaktivnější projekty. A instalaci mají celkem pěkně popsánou, nemusíte z toho bát. Ono při případě těch instalací, že se to bude dělat sami, jo, z těch obrazů, tak je to mnohem pracnější, ale tady to mají pěkně popsané. Tady prostě si dáte installing images a my tady podle toho, jaký máte systém, si vyberete ten postup a u Windowsu to je o tom, že stáhnete ISO, nějaký exáč někde a prostě vypalíte to tam a v Linuxu a Macu to je pracnější v tom, že používáte nějaké systémové utility, nějaké DD a tak, takové ty, co má Lukáš rád. Disk destroyer. A to je tak zhruba zase k tomu systému, těm, co tam jeden, tak jestli zase k tomu něco chcete se optat. Já mezi tím tady, teď tady máme jako další, že si to teda pustíme. Je to v životnosti, já jsem někdo četl, že to se tam chcípá ty laciné karty. Ty SD karty? No, ty SDčka. Já jsem si koupil nějakou tady, jednou mají v HSku, prostě Transcendent a tam mi žije, nevím. Já jsem někde četl nějaký článek, kde říkali si borci, co se v tom hodně vrtali v těch SD kartách. V SD kartách, kdyby nebylo takový ten CRC checking, tak skoro žádná karta jako nefunguje. Že 90% všech věcí, které se tam jako dějou, jsou zachráněné nějakým checksumem a tímhletím. Že tam je totiž vevnitř nějaký řadič nebo nějaký firmware, který se o to stará, že bez toho by to... Je jedno, jestli to je jako v Číně vyrobené nebo někde jinde. Že. No, jakože jsem chtěl říct, že jako tak jsem si říkal, že je velký rozdíl mezi nějakýma jakože no-name kartama a pak nějakýma jakože značkovýma a typci, co se tím... Co se tam... Že oni právě doporučují nějaké lepší karty, jakože... Jako z té přednášky těch borců, a to byli nějací týpci, kteří se snažili vrtat se nějak v tom firmwareu a dát tam nějakého Trojana, nebo něco takový skoro black hat frajeři a ti říkali, že byli někde v Číně
nakoupili si asi 100 SD karet, aby jako vyzkoušeli, na to, které se budou schopni namontovat. A právě říkali, že je úplně jedno, jestli to je nějaká značka, nebo to, že všichni stojí za vidíš. Za věk. Co to mikroSDčka? Ty jsou na tom stejně nebo už? To nevím, to nevím, jestli to je to nějaký... Já vedu v tím, bude dobré, to znamená větší. No právě, menší zaště a výšší. Menší jestli horší vidět, po tom smyslu. Ale víš co, ty SD karty kolik stojí, to jsou 100 Kč řádu. Gigovky se povolují, když si pošupli si to měla používat. No, to bych se nebal, kdyby to odcházelo. Když nám jde ten samotný počítač, tak bych to neřešil. To už jsem tady pozapojoval konečně, ty už to teda startuje. Já tam mám nainstalovaný ten Raspbian, ale nějaký starší, není to úplně ten nejnovější teďkom z toho. A já jsem, my to máme takovou v práci, jakože rádio, já tam mám nainstalovaný nějaký ten klient. Já tebe to rád je, tebe. No. Chcel jsem stovat, no. Co nekoupíš? Hej, ale no, fakt ne. Já jsem třeba chtěl kupovat, já jsem chtěl kupovat dětskou něco. A to jsou tisíce spíš, no. Mm-hmm. Právě v plánu, to máma bude mít na housky, dostane Raspberry. Sice nebude vidět, co s tím, jako, ale... ať se učí, jako. Myslím, že doufat, že se nadívá na vše videa, no. On tam teďkom, ono tady není síť, já tam nemám právě ten Wi-Fi dongle, takže on teďkom se asi bude snažit připojit jako přes internet, tak nevím, jak dlouho mu to bude trvat, než to zdá. Jako někdy si robil ty krystalky, tak to zase lidé rádi. No já dělám teďkom na jednom projektu, který jsem pojmenoval Krystalka, ale jako vážně, fakt. A to právě takový jako jenom webové stránky, nebo takový jednoduchý webík nad tím Music Player demonem. Ale nemám to hotové, já jsem to právě nestihl. Já jsem si říkal, že kdyby to bylo v tom černu, takže možná bych to ukázal, ale teď není náhodou. Nevím, jestli to dá nějak přerušit, to jeho snažení. Nevíš, Lukáši? Nevím. Dívej, už jde. Jsi to možná vlastně zavřený? No, a teďkon se tady dostanete od toho. Standardní přihlašovací ten je jakože uživatel P, heslo je Raspberry. Takže až budete někdy hackovat nějaké pička, které někdy budou vyset ve světě, tak si zapamatujte tuhletu kombinaci a dostanete se do 90%. Podle mě to mění málo kdo. A je to normálně Linuxová distribuce. Tady je úplně parádní, že prostě třeba na to, na co jste zvyklí, tak tady prostě funguje. Já jsem tady prostě nahrál nějakou písničku, jenom jestli prostě funguje, pak jsem dal ten player, hacka to hrálo. Jo, to vlastně možná můžu MPC list, nevím, jak to tam je. MPC... Playlist. Jo, tady mám rádia jenom natáhané, ale možná kdybych dal MPC, ADD, Lady... Nedělej to. Nechce to, tak ještě jednou. MPC, ADD... já si nejsem ale jistý, jestli to starýma vezme, asi nějak konfiguruje nějaký adresát, kde on hledá tu hudbu. Hej, to je on by nedoplňoval to, že? No. Počkej, tak já to zkusím ještě, když tady nemám. Kašlu na vás, jako. To je jedno teďko, já tam potom ještě hudbu nějakou pustím. Ale je to normálně Linuxová distribuce a třeba, já jsem to doma zkoušel, já jsem říkal, no dobré, tak co teď? A úplně parádní bylo, že prostě skoro všechny vědomosti, které mám, prostě normálně z práce, že třeba mám Maca, ale tak jako, že ho děláme prostě v terminálu a děláme s Pythonem, tak jsem tady prostě přišel, ty stejné příkazy, které fungují tady, prostě fungují tu, je to normálně prostě Linuxový systém, funguje tam Python, tady si prostě můžu dělat, tady na mé konzole, tady by vám Honza mohl udělat nějaký random, jako import, random něco, jako a mohli bychom losovat zase někoho, kdo vyhraje dneska knížku, prostě všecko tady normálně funguje tak, jak má. Ale samozřejmě je tam jenom nějaký základ. A já jsem tam řešil nějaký projekt na tom a teďkom jsem potřeboval, koupil jsem si k tomu i takový ten modulek s tou kamerou. A chtěl jsem dělat fotku a něco jsem ladil a chtěl jsem tu fotku vždycky stáhnout tady a podívat se tam nebo nějak ji upravit. A jenže to trvalo dlouho, prostě furt jsem to nějak přes nějaké SCP kopíroval k sobě nebo něco. A jsem říkal, tyjo, stejně se vždycky chci dívat na tu jednu jedinou. Jo, počkáme. To nemusíš tam nic připojit, tam stačí jenom připojit Ethernet a napájení. Jako, jo? Že my tak na to rádio máme. Tam mám Ethernet, napájení a bedínky. Jako. Chcete, ale můžete si chutnat.
Děkujem. Jo, všechno to měli. A já jsem prostě tam měl nějaký obrázek, já jsem ladil si nějaké zaostření nebo něco a bylo prostě nudné nebo otravné furt to kopírat v sobě nějak jako přes konzoli. Tak jsem nainstalovala Nginx, to bylo apt-get install Nginx. Nginxovi jsem řekl, že jeho domovský adresář je tam, kde mi vznikaly ty fotky. Pak jsem normálně přes IP adresu, kterou vám on prozradí hnedka po startu, tam někde v listu, nebo si napíšete if config a zjistíte, on teďko neřekne nic, protože prostě tady nemá žádnou. A tady si prostě zjistíte adresu a já jsem si tady potom díval přes prohlížeč a to bylo prostě hned, jako to jsem, nic jsem neřešil. Pak jsem s tím dělal nějakou zase další dobu a pokračoval jsem tam, jako doinstaloval jsem tam jako další a další software, jako tady jsem třeba zase jedno z přednášek bylo o Vimu. Ten tady nemám, ale standardně tam je Vi jako v systému. A zase, jako hned jsem byl schopný editovat prostě a pracovat tam normálně tak, jak jsem zvyklý tady. A to je úplně super, jak prostě nějaká zkušenost, kterou máte z práce, prostě, která s tím nesouvisí s nějakým takovým prckem, je fakt z 80-90% identická. Tam prostě, to je to samé, to je prostě komp, jo. Ukážu vám, jak tam vypadá to grafické prostředí. To je to staré ještě, to není ten Wayland, či jak se tomu říká. To je nějaký ten LX, nevíš, Lukáši? LXDE. LXDE, no. Je to nějaký hrozně odlehčené prostředí, které má tady, to je myslím prohlížeč tohleto, tady nějaké OCR na rozpoznávání, tady jsou na Pythonu nějaké ty prostředí. Tohle to je prostě nové klasický nějaký prohlížeč, jenže samozřejmě nikam se nedostaneme, protože prostě teď nemáme ten net, konfigurace a tak dále. Jako to prostě nějak to vypadá, tady jde vidět, jaký je zatížený ten procák. A třeba já když jsem koumal, co na to vlastně všecko je, tak tím, jak jsem nese s celým tím projektem, to, že to dělá nějaká neziskovka, že to prostě je takové nějaké pro dobrou věci a tak, tak se na to začaly nabalovat nějaké další projekty. A jeden z nich je, jestli znáte, jak se jmenuje ten jazyk matematika, ten Wolfram Alpha, znáte to? Tak Wolfram Alpha proto má nějakou distribuci, že to přímo tady dáte, já ten jazyk vůbec neumím, jako vůbec s tím nevím dělat, ale prostě by z toho chytli, dali to tam a je nějaká verze speciálně pro píčko a potom je přímo pro P Minecraft třeba. Já jsem to nikdy nehrál, já jsem to fakt nehrál, ne? Já jsem to kdysi viděl, jako jsem říkal, no a co, jako že mi to nějak nechytlo. Jo, ale tady, jak jsem to se dočetl, že to tady je, jak jsem říkal, tak to zkusíme, to jsem tady dal. A tady si můžete všimnout, jak potom jako ten procesor už jako jede naplný knedlík, no nicméně jako ta hra prostě funguje, to je nějaká distribuce vyloženě pro tady tohle, pro toho malého prcka, ale třeba grafika je akcelerovaná už tím čipem, takže tady je naprosto prostě plynulé, tady jsou všechny ty nějaké, nebo ne všechny, tady to, Honza mi to vysvětloval dneska, že jako těch verzí toho Minecraftu je víc verzí, a ne ve všech jde všechno, to je prostě nějaká ořezaná, ale co je zajímavé, že třeba tahle ta verze jde skriptovat, takže když já si tady bokem otevřu terminál a zkusím si Python, já jsem tady možná i zkoušel, ona jestli to půjde. A tady dám terminál a když si otevřu nový, já bych tady v tom dělá. No já můžu prostě zvenku skriptovat třeba, že změním pozici toho hráče, že mu řeknu, že má jít, jo tady to je, aha. Nevím, ale jestli se mi tam... To máš v tom puštěné tom. Jo, však já udělám nový tab. Jo, tak. A já jsem tam zkoušel něco kutat, ale nevím, jestli to zůstalo zapamatované, to z hlavy nevím. Tam prostě můžu zvenku si jakože naimportovat nějakou knihovnu a říkám třeba změň pozici hráče někde, nebo na pozici nějaké postav kostičku nějakého typu, nebo nějaké kvítko. Jo, tady to je. Takhle to vypadá, že prostě tady někde bude import. Jo, tady. Akorát já musím jít ve správném adresáři, to jsem zapomněl. Tam je třeba vlézt ještě do CD API, nebo jak to bylo, jo. Python. Ovládávají světla, jo. No, to je výborné tady. Akorát možná... Než CD API, ale než tady, i Python. A já jsem se právě na to narazil, jsem říkal, a k čemu to tam je dobré, nebo proč to tam jako ten Minecraft je, jako, nebo co to je za hype zase. A našel jsem úplně parádní nějaké články na netu, jak nějaký učitel v Americe, tam jako to s dětskama to řeší jako výukový prostě nástroj, že tam s nima řeší nějaké věci v Minecraftu v tom světě. A
Našel jsem odborce nějaké video, jo, tady třeba dáme nazdar a vrátím se zpátky do Minecraftu, tak je tady nazdar. Prostě poslal jsem tam tu hlášku, prostě chat tady funguje, pak je tam třeba způsob, jak tam změnit tu pozici nebo něco postavit, ale to už nebudu ukazovat, to tam bylo nějaké s těma pozicema, že jsem musel najít nějakou tu přesně správnou, jako, objevil jsem se někde v terénu, takže okolo mě bylo samé černo a říkám, ne, kašlu na to, jako. Ale v principu to jde tak, že prostě tady je nějaká hráč, jo, tady můžu ještě zjistit pozici, třeba get pos. A pos je pozice hráče v tom světě, a to je vektor, jsou tři souřadnice na této pozici, teďkom jsem. Kdybych udělal set pos, tady set blok ne, set pos, a nastavím tam třeba nějaké, já teďko nevím, jak je to číslované, jestli náhodou je víc, asi jo, že? Že tam 97, XYZ, ne? Asi, no tak dívej, dám tam enter. Vrátím se zpátky. No, tak jsem někde jinde. Předtím to nebylo zelené. Jo, takže jako nějak to jde. A jsou tam nějaké ukázky právě, jak tam nestaly ty kostičky. Boris tam dělal nějaký projekt, že udělal takové analogové hodiny v tom světě. Oni mají tíkali prostě. On se vozil na té ručičce, vždycky pak spadl, protože to překreslilo jako nějak. Ale jako takové blbosti. Ale co mě úplně dostalo, že ten učitel z nějaké té školy na tom demonstroval nějak chování plynu a čeho si ještě něco, a já si říkal, ty, jak na to chce demonstrovat jako chování plynu. Bylo tam video, já jsem z toho úplně hotový. Prostě normálně byla taková ohrádka, on byl v tom fly režimu, že mohl volně lítat na tou krajinu, a byla taková ohrádka, on do ní vletěl a někde přes nějaké menu udělal, že všechny ty žáky, kteří měli každý svoje Raspberry Pi a každý si ovládal svého postavičku, tak je tam sezval, takže oni byli v ohrádce jako ovce. On říkal, nikam neskákejte. Vyskočil z tamá borec, mimo tu ohrádku, vzal do ruky zapalovač a zapálil to, ne, normálně. A byl tam vevnitř, aaaa, tam křičel, tak to koní hořelo, jako. A říká, no, tak teď to pozorujte zevnitř, co se děje. A oni mu tam nějak popisovali a prostě říkal tam nějaké děje, prostě s nějakým tím ohněm, co se děje a tak dál. A ve finále prostě jim rozdal nějaké pochodní a se tam něco zapadit toho světa, jako. A borci v hodině tam jako nějak klikali, prostě zapalovali tam něco. Říkám, ty jo, já nevím, jako jestli to u nás prošlo. Dobrá škola, jako, asi jiná úroveň. Ale dovedu si představit, že třeba, jo, pak tam je nějaký zajímavý, to mě se líbilo víc, nějaký z New York nebo z Ameriky, nějaký učitel zase udělal stavby, takové ty významné, třeba z Říma a tak. Do toho světa je poskládal a nechal děcka, ať tam chodí a ať si zjišťují, co je, že tam nechal asi nějaké indicie. Tak jako přijde mi to jako zajímavé, že dobré. No, ale to je asi teď k tomu zase, k té živé demonstraci asi všechno. Jestli chcete se zase něco zeptat, že tady můžu rozkliknout menu, kdyby vás zajímalo, co tam je. Také praktické využití. To se dostanu k tomu ještě dál. Tak ale jako takhle, jak to máš? Bude kamera? Kameru, no, ukážu vám ještě a potom, ale takhle, jak to máš, tak kdybych tady měl ten novější verzi toho systému, tak by tam byl hardwareově akcelerovaný to prostředí, a tady, když tam třeba otevřu ten terminál nebo nějaké okno a budu s ním hýbat, tak ono to není jako úplná hruza, ale prostě jde to trošičku vidět, jako není, ale toto je ještě v pohodě, toto není taková hruza, ale tam to je to ještě prostě vymakanější, že prostě to, co teďkom řeší ten procák, je tam hardwareově akcelerované a takhle, jak to máš, tak kdyby si z doma k tomu připojil klávesnici a tak dál, tak normálně si to můžeš udělat třeba jako fakt prohlížeč, jako levný komp pro děcka. Fakt to normálně reálně prostě by fungovalo. Jsi potom omezený akorát kapacitou třeba té SD karty, ale kdyby si chtěl, tak si k tomu připojíš externí hard disk přes USBčku a fičíš dál, jako. Tak já to zase odhlásím, vrátím se zpátky do toho, vrátím si tady sem. Že se to právě používá i na domácí kino. To jsem na to přímo no, ty distribuce. Tam byly ty dvě distribuce, to byly ty XB, no, to jsou ty dvě. A právě, že hej, to si na to můžeš šáhnout, to normálně to chladné, jak si čumá. To prostě, to nic nedělá. To totiž je o tom, že ono to je nataktované na 700 MHz, můžeš to přetaktovat přímo, oni tam mají na to i utilitu, ale ono to je schválně tak dělané a je to procák ze smartphonu, kde prostě je přímo jako dané, že oni nesmí topit. Prostě tam to musí, oni musí fungovat tak, aby bez nějakého náročného chlazení ti to neuvařilo ruku, když telefonuješ, že? Jako. Takže oni ho tady dali a samo o sobě prostě on už je bez potřeby nějakého chlazení. Tady není žádný chladič, nic, ty můžeš nechat tak, jak to je a pojede topit prostě pěkně. Nechám ho tak, kdybychom ještě něco chtěli. Jo, tady mám ty... Jenom, jak Michal říkal, tak tyhle ty dvě distribuce jsou právě to domácí multimediální centrum. Z tohohle si prostě můžete udělat fakt ten nástroj, že k tomu připojíte disk s filmama a s hudbou a máte prostě fakt
pěknou distribuci a vyřešené domácí prostě domácí zábavu. My máme doma takovou tu, jestli to znáte. Já jsem se na to chvíli díval, no. Existuje, nebo nějak dlouho jsem to neskoumal, existuje modul, jakože kdyby přijímal satelit, že se do toho strčí ta karta. Ty jo, to nevím. Já jsem právě tady to řešil a pak jsem to vzdal a koupil jsem normální kastry s satelitovou. A to jsem právě nikde tak jako mě nějak jednoduše nenašel. To jsou ty samotné plýmače z Linuxu, ale... Jo, to je doma, ale já jsem právě chtěl, aby to Raspberry Pi, nebo chvilku jsem o tom přemýšlel. Já jsem si domů pořídil v nějaké akci. Viděl jsem našel Linux, to vysavačí. Ve vysavači. To tam robí takového. A tam je nějaká distribuce Linuxu a to je od LG. A tam říká, když se to tak stopně stáhne tu distribuci, to tam máme. Já musím si naprogramovat. Já viděl z toho třeba sekačku na trávě. Já jsem to pak šel. Vražený nástroj. Já jsem si domů pořizoval tady tohleto. A to je zase, to normálně, já si myslím, že tam je něco podobného, akorát v té době tohoto nebylo. Tam byly nějaké prostě no nějaké písičko s nízkou spotřebou prostě. A je to normálně taky Linuxová mašina, já k tomu připojuju disk a mám z toho taky takové multimediální centrum. A je tam parádní ten ovladač, to je prostě bezdrátový nějaký dalkáč, který když ho otočíš, z druhé strany tak tam klávesnice, to mají QWERTY, že můžeš jako datlovat normálně. A tohle je parádní třeba, já jsem uvažoval, že bychom švagrovi pořídili, tohle to stálo teda, já nevím, 3000 asi nebo tak nějak. A tohle to, kdyby se mu pořídilo, tak to prostě se rozhodne fakt na třetinové náklady zhruba. Akorát chybí ten dálkový ovladač. Chtěl by to nějak ještě pošifrovat, abys nemusel k tomu mít tu klávesnici, nebo... Jsou bezdrátovky s vyšší touchpadem. No, nějak bys to musel, ale zase kolik to stojí, víš? Já stojí tisícovku. Tisícovku? Hmm. Tak to už se dostáváš, víš, jako zase s tím nákladama někde, ale tak jako, že jo. Mají to prostě pěkně udělané, třeba tady to prostředí, jako je to fakt dobré. A furt to funguje jako dobře, takže nemám potřebu to dělat, ale myslím si, že s tímhle tím by si byl schopný udělat třeba za poloviční náklady, když by si všechno nasčítal, prostě podobnou věc, jako úplně v klidu. A nemáte někdo zkušenosti s těmito multimediálními centrami, které mají aj DVD mechaniku? Taká kombinace? Já jsem si to pořizoval teda s představou, že k tomu připojím externí DVDčko, protože já mám z kompu vykochané a mám to v nějaké šasy. A ten parchant to nepoznal. Já jsem nám připojil, on to prostě nezná, to zařízení nějak se k tomu nestaví. Takže děcka se na DVDčka dívají na kompu potom a tady z tohohle, nebo z toho boxí jedou prostě z nějakého disku. Já zkušenosti asi jako se dvěma, a to je s Nintendo Wii. A druhý je Apple TV. A to nemá DVDčko. To dneska nikdo nepoužívá. Žádné mechaniky, no. Vysílám disky. No. Vy stejně všichni stavíste. Až si zavřou ulož toho hochu, tak si ještě vzpomeneš na DVDčka. Že říkám přes torrenty. Však tam teďkom jsem něco stavoval, tam už vystavili torrenty borci, tam už to nebylo, tam byly torrenty. Jako přímo na ulož, že jsou tam. A bylo to teda násobně rychlejší teda. No, ale to jsem neřekl. Vypám. Takže jsme se přes ten hardware a přes ten operační systém dostali někde k softwaru. Nebo já jsem to nazval software, ale to je takové jakoby prakticky, co jsem si já s tím zkoušel. Já jsem polovinu z těch věcí teďkom řekl, když jsem vám to ukazoval teďkom tu živou ukázku. První věc, co jsem řešil, jak tam zprovozním tu kameru. Jako hardwareově vám přijde takováhle desička, která není o moc větší než ta SD karta. To je takový malý prďoch. Je tam prostě malá čočka, taková dírka jenom. Je k tomu takový ten flexi kabel, takový kablík, který je jak papír, takový vypadá hrozně křesce a zasune se do jednoho z těch konektorů tady. A potom, jako, jak to rozjet, tak bylo hrozně jednoduché. Jako já jsem si tam nainstaloval ten Raspbian, ten systém, který mi doporučují, a přímo on už má podporu té kamery. Tam se stačí jenom nastavit v kernelu, teda že jo, chci používat kameru. V systému máte tři utility, tahle ta slouží na pořízení snímku, tahle ta taky na pořízení snímku, ale stáhne vám RAW data přímo z toho čipu, bez nějakého procesingu, anebo tady je utilita, která umí jako generovat i video. A zavoláte ty příkazy, nebo ty programky a prostě kamera fičela prostě na první dobrou, fakt bez nějakých problémů. Co mě štvalo ale, že na ní je červená dioda, která vždycky, když dělá tu fotku, jak se rožne,
tak prostě stačilo jenom do chvilku googlit a našel jsem, že do boot config.txt stačí přidat tady tohleto a prostě jako úplně anonymně fotíte, když chcete a neruší to. Ono mi to vadilo večer, jsme zafotili večer prostě nějakou kitku a on tam prostě hodně hodilo do červené. Ona fakt jako svítí hodně v té tmě. Takže stačilo jenom takhle to nějak olečit a fakt to jelo hnedka, jako úplně v pohodě. V té práci to používáme jako to internetové rádio a to zprovoznit za Raspberry Pi jako internetové rádio je přesně tady tyhle ty kroky, nic více dělat nemusí. To první je, že povolíte v kernelu zase, nebo co to je, nevím, prostě co moc pro přesně, IPv6 protokol, nevím proč, on ho nějak prostě potřebuje. A pak se tam musím se tam nainstalovat dva programky, ten MPD a MPC. MPD je Music Player Daemon, to je nějaká služba, která běží na pozadí v systému a stará se o to hraní té hudby. A MPC je konzole pro ní, to je ten příkazový řádek, který já jsem se tam snažil pustit nějakou písničku a nakonec jsem to vzdal, tak to je ono. Takže vy tady zapnete podporu, nainstalujete dva nějaké nástroje, pak tu službu, kterou už je tam nainstalovaná, tak ji zastavíte a tam se muselo nějak změnit akorát přístupové práva do nějakého adresáře, kde on si ukládá tu hudbu. To nevím, to mají asi nějak špatný ten balíček sestavený, nebo nevím, proč to děje. Tady takový manuální krok a pak tu službu zase nastartujete a v tuhle tu chvíli máte ten tropičko připravené k tomu, aby vám přehrávalo hudbu jako buď to MP3, nebo co tam nahrajete, anebo internetové. A to bylo to, co já jsem chtěl udělat. Takže další krok pro mě bylo, že jsem přidal jenom do nějakého seznamu tady nějakou URL adresu právě se streamem a potom si jenom řeknete, že chcete z toho playlistu zahrát první položku. Já kdyby ten ad zavolal po sobě pětkrát, tak prostě on přiřadí první číslo 1 a poslední přiřadí číslo 5 a já přes ty čísla si potom jenom řeknu, co si pustit. A fakt na tom fičíme prostě, já nevím, asi měsíc, že? A je to dobré. Jako někdy vypadne ten net, jako jo, ale to je tím, že máme blbý kabel v práci, že nemáme taky ten zobáček, který se tam zasekne, on je zlomený, takže to někdy vypadne, že to vždycky tam nasune zpátky a jde to dál. Ale to je celkem stabilní, jako fakt je to v pohodě úplně. A nad tímhle tím, já jsem si právě začal kutat nějaký projekt, který jsem pojmenoval Krystalka, který by mi to jako nějak jako tohle, protože mám v plánu, že bychom to udělali si doma, že bych tohle to udělal doma, dal to do krabičky, k tomu dal nějaký zesilováč, jednorázově přes nějaké webové rozhraní si nainstaloval, nebo nainstaloval. Řekl bych tam, že tam chci mít třeba, nevím, 6 nějakých internetových rádií a fyzicky na té krabičce by bylo 6 tlačítek, které by byly připraveny na ty GPIO porty a prostě vždycky zvolím jedničku, dvojku nebo trojku, tak mi přehraje jedničku, dvojku nebo trojku a nic jiného by neřešil. Jako. A to by úplně stačilo, protože mě fakt jako prudí, že tady se prostě nedá naladit něco, co se dá poslouchat. Jako. Potom jsme v práci měli další problém, potřebovali jsme si zobrazit něco, to vám to taky ukážu, potřebovali jsme si něco zobrazit na velké televizi z Maca a došli jsme potom nějakým postupem k tomu, že to bude, že tam rozjedeme VNC, no tak jsme prostě dali apt-get install nějaký prostě z x nějakých VNC klientů, chvilku nám trvalo najít ten správný, ale tady tamhle se jevil jako takový lehký, dobrý a fungoval. Takže já jsem potom tady něco dělal na kompu, řekl jsem, že povolím sdílení mé plochy a v Raspberry Pi, na který byl připojený nějaký velký displej, prostě se objevovalo to, co jsem měl já tady v počítači. A fakt to byl jeden příkaz. A Samba, největší vítězství ze všech, jako, že jsem to v životě nedokázal rozjet nikdy, jako, a pak jsem našel prostě nějaký zas postup na netu, takže zase nainstalovat Sambu, nastartovat ji, nastavit si heslo pro uživatele Pi, restartovat, jako aby si uvědomila asi to heslo, nebo nevím, proč se restartuje, a nazdar bazar. A teď jsem prostě tady v kompu si dal jakože připojit síťové zařízení, našel jsem si tu jenom tu IP adresu, kterou chci a byl jsem vevnitř. A normálně jsem tam lozil a jak jsem říkal, že jsem měl potřebu tam rozjet nějaké to focení a pak jsem sem dal Nginx, aby si prolížel obrázky, tak pak to ještě vyústilo v to, že jsem na ten Nginx se potom úplně vykašlal, nainstaloval jsem si Sambu a normálně jsem prostě na tom byl a stahoval jsem si a prolížel jsem si, co je prostě vevnitř. Fakt prostě 4 kroky a fachalo to. A dneska jsem narazil na parádní projekt ještě, který se jmenuje Speak. To by vlastně mohl, akorát to by se musím se přepnout, jo, to se ještě přepnu. Ty vole, musím si ale zapamatovat, jo, asi nechám tady. Je to boží, prostě s tím, to se vám otevřou úplně nové dimenze. A zjistíte, že vlastně nic není problém, jako. Doufám jenom, že se to pamatuje. Jo, dobré. To je to ovládání. Ne, počkej, dívej. Dobré, ale speak. A on co řekne. Minus V. CS. Tady je z úzovky. Je, my tam máme možná Lukáši takovou tu anglickou, ne? Nebo nějakou. Dali jsme tam nějakou debilní, teda, když jsme to instalovali. Byla vždycky nějaká debilní. Počkej, a kdyby to byla česká? Kde je na české? Tady.
Ne, tak to není česká. Tady někde to je. Tady? Myslím. No, no, ale tady prostě, čekaj, to není ono. Už možná, že to krachne na úvozovkách, tady celé demo. Já nevím, kde tady jsou. Je to peklo. Však to skupili. Tak je skupili, no, tam jsou nahoře. No, jenže s kama. Tam jsou, tam máš nahoře. Ale já tady nemám myš v tomhle rozjeto, to není grafické. Aha. Čekaj, ještě projdu tady. To je bummer. Už mám tady někde. Mám uvoz... Aha, tak tam je česká. Uvozovky. Mám jist tady puštěný ten... Co se objevilo? Ukáž? Toto mi udělalo to. Jack, co to je? Počkej, Alza. No a tam se možná ještě bije to s tím... Hlasitost je dobrá. Tohle to je jako textové rozhraní na ovládání hlasitosti. Ale počkej, MPC... Jak to tam je? Service MPD, stop. Ale jestli on neinicializoval? Hoši, je to špatné. Celá tady tohle jsem táhal zbytečně. Prosím? Že ten Jack je nějaký real-timeový hudební ten... Ale já jsem to zkoušel doma, teda v práci, než jsme sem šli. A to je prostě ten e-speak, je nějaká služba, která ti přečte, prostě to, co mu zapíšeš. A má podporu jako více jazyků. Nejenom angličtinu, kterou mají tyhle ty nástroje všechny, ale umí právě, že ku podivu i češtinu, a to ve dvou verzích. A fakt stačí prostě potom normálně z konzola nebo z nějakého nástroje, který vy používáte, mu zadat jako parametr, co má říct. A on to řekne. Jako úplně hrubým jako hlasem, ale to bylo úplně boží. Jako to, tam jsou dva pro češtinu, dva nějaké moduly. To ještě reštartovat. Pak to zkusím. A on, no ale ono to bude stejné. Jako, a podle mě, když nenajde tu síť, to bude nějak se s tou sítí, že něco neinicializuje. Ale tady s tímhletím volbou, s tím češtinou této verzi, tak to je takový syntetický hlas, prostě takový jako minus 10 let, prostě... Tak jsme si dali napisit. No, jako takový prostě vlastně fakt syntetika, ale tenhle ten, oši, to je bastard, který by vás jako neváhal zabít. Jako. To bude zlobit, jako to je úplně takový hluboký hlas, takový, to pustím. Je to normálně, z toho jde strach, jako z tohohle. Ale to je třeba jenom ukázka, jakože třeba tam jsou projekty, které to jsem... Říkáš na chatu ve zvukem. No, to prostě můžeš mít. No a teďkom se dostávám z těch softwarů, nějakých balíků, které vy se můžete nainstalovat přes apt-get něco, ani se tam rozjedete, tak se dostávám už ke konkrétním projektům, které už jsou trošku jakoby větší v té šíři, co oni řeší. A zároveň mě připadly v něčem zajímavé. Tak to jsou takové jako exotické záležitosti. Třeba je projekt, který se jmenuje BreakPi Book Reader. Hoši, a to je maso. Toto je, tady je Pi, jako to je Lego, to poznáte. Tady je Pi, ten obrázek je ořezaný, ale tady je takové ramínko a tady na tom ramínku je kamera. Tohle jsou dráty k té kameře. Teď tady je motorek a pleuška, že? A on je nějaké BreakPi projekt, který se dokáže napíchnout, jak má Lego teďkom nějaký ten Mindstorm, tak on se dokáže na něho napíchnout, dokáže ho ovládat, tak ten BreakPi je prostě projekt, že spíčka můžete ovládat to chytré Lego. To možná jsou jenom ty devices, ty zařízení z toho, protože ono, to je taková kostka skoro stejně velká, jak ty. Jo. Je to prostě nějaké propojení, že on dokáže ovládat ty legoidní, prostě tu legoidní elektroniku, ale má svůj kamerku a to, co on dělá, je, že prostě tím kolečkem od stránku je vždycky ten papír, on vždycky nabere a pak on se otočí jako přirozeně tou vahou jako ta další stránka. Nahoře je kamera, která se vždycky napozicuje, udělá snímek, vevnitř je OCR-ko, které ten snímek převede na text a potom ve výsledku, když chcete, tak vám ho třeba i přečte. Jako. Ale záleží, jako, jestli to chcete číst nebo ne, nebo to jenom skenujete. A borci tenhle ten projekt mají jednak jako s fyzickýma knihama, tak ho mají i s tabletama. Tam bylo prostě na tom webu, když se potom byste se podívali, tak je normálně tablet na stole a není tam plouška, ale je tam takové ramínko. A ono tam prostě dělá, na konci toho ramínka je nějaká houbička na mítí nároby nebo něco, prostě připadá na zem, aby to simulovalo jako lidský prst. A on vždycky tam udělá jenom takový pohyb tak, jakože to odstránkuje. Takže tam se změní na tom něco a ta mrcha to vyfotí a přečte potom, jako, nebo uloží prostě. Jako paráda úplně. Pak tohle to ne, já jsem říkal, to snad není možné. Borec si udělal truhličku a má vevnitř nějaké servo, které mu tam jako zacvakne, že to nejde otevřít. A ta díra, co je nahoře, tak tam je kamera
a on si vždycky to musí stoupnout a na to se podívat a on ho to vyfotí a vevnitř jede a uvnitř jede OpenCV, takový ten projekt, který, že může dělat nějaké analýzy obrazu a tak. A Boris tam prostě někdo má návod, jak udělat to servo a tak dál, ale potom prostě ve určité fázi tam ukazuje, že si musíš nafotit už 6 stran jako nějak, on si z toho udělá nějaký pattern nebo něco, někde tam uloží a potom ten box otevírá tak, že přijde, nějak na to houkne nebo něco ťukne, ho to vyfotí a pokud to je on, tak ten box se prostě otevře. Takže třeba i taková užitečná věc jako s tím dělá. Hejoši, další jako luxusní záležitost, pirátské rádio jako. A to uděláte tak, že nemusíte kupovat vůbec žádnou elektroniku nic, ani dokonce nemusíte s tím cokoliv dělat, protože ono to funguje i tak, jak to je. Tam stačí jediné, kdybyste chtěli mít nějaký větší dosah, na konkrétní pin přidat drát, aby měl nějakou prostě velikost, je tady tohleto, co z toho čouhá. A existuje nějaký soft, který normálně moduluje FM signál na některý z těch pinů, a když jste potom v dostatečné blízkosti od tohohle zařízení, tak normálně na klasickém FM rádiu to začnete chytat, jako. Ale to se nesmí, no, to je trochu jako takové, jako, že to není úplně legální, ale tím, když by se ten drátek nechali malý, nebo to nechali i bez toho drátku, tak ten dosah je nějaké desítky metrů třeba, nebo nic takového. Ale je to jako, že brané jako rušení, že by se dělat nemělo, ale prostě Borec, to nějací kluci to vymysleli, poslali to někde a pak já jsem si četl pod tím článkem ještě komentáře a reagoval tam nějaký starší týpek a říkal, jo, že mu to připomnělo, že něco podobného dělal třeba před minus, já nevím, 10 lety, že měl v káře, normálně v autě, nějaký Amiga, no, měl auto a štvalo ho, že prostě v té době nebyly ještě MP3, nebo no, možná nebyly dostupné, nebo drahé pro něho, nebo to byl jenom možná nějaký geek, který si to chtěl pořešit po svém, nevím, ale měl prostě autorádio v autě. Ale jenže vzadu v kufru vozil Pentium, normálně PCčko, které měl připojené na 220 přes nějaký měnič a v tom Pentium udělal nějakou modifikaci, že si vyvedl taky nějaký drátek jako a prostě dělal tu FM modulaci z kufru dovnitř do toho auta. Takže okolo toho auta byla nějaká aura, kde prostě jelo prostě, byl modifikovaný ten FM signál, on se to vždycky jenom vevnitř naladil a prostě fungoval s tím. A říkal, že to fungovalo celkem spolehlivě do té doby, než ty otřesy v tom autě mu zničili hard disk vevnitř, jako, takže pak už jako z toho nic nebylo, jako, ale dobré. A tohle to je něco podobného, ale prostě zase v souvislosti s tím malým kompíkem. Ale teraz to předávají také transmitery, že dáš dám do USB disk. No. Zapalovače, dáš tam akorát My máme v autě takovou tu flashnou audiokazetu, která se zmoduluje na tu hlavu tam nějaký magnetický signál. Potom tohle byl důvod, proč si to vůbec jsem si to pořizoval. Jsem měl ideu, že si uděláme nějakou konečně herní konzoli, takovou tu klasickou, jak se o toho stojí, tam ty dva joysticky s těma tlačítkama. A že tam budu valit si ty staré hry. Jenže já jsem si to koupil asi před rokem a od té doby jsem na to nešel. Já jsem si na tom rozjel to internetové rádio, zjistil jsem, že to funguje, pak jsem to zapomněl. Rok mi to leželo v šuplíku a až tak jsem to jako obnovil. Ale k tomuhle my se někdy dostaneme. To máme s Lukášem plán, že si tohle v kanclu určitě někdy rozjede. Tohle konkrétně ten P-Play je projekt na Kickstarteru. To je nějaký člověk, který chce prostě udělat fakt už jako definitivně konečně ten nejlepší emulátor těch starých her z automatu. A on jakože nebude emulovat, tam není jenom MAME, je jeden z těch emulátorů. On tam má, já nevím, asi 8 nebo kolik. A měl nějakou kampaň na Kickstarteru, kdy chtěl vybrat nějaké prachy, vybral asi 4x. A teď aktivně na tom blogu, na tom druhém odkazu vystavuje ten progres. Myslím, že ty věci, ten software je volně ke stažení, takže když si ho stáhnete do něj rozchodíte, tak prostě bez nějaké práce se dostanete vlastně k tomu, co dá trochu úsilí, no, tam prostě rozjet. Potom další z možných jako využití toho prcka je třeba ten projekt OwnCloud. To je alternativa k Dropboxu, že si prostě rozjedete vlastní takové úložiště, které není spravované nikým jiným než váma, takže vy si můžete prostě z něho udělat, připojíte ho někde do sítě, nainstalujete to na něho tady tenhle ten soft a nějaký externí disk a pak kašlete na nějaké Dropboxy a neřešíte to, co kde tam máte uložené, ale je to prostě u vás, vaše, dostupné zvenku a funguje to podobně. Lukáš říkal, že s tím má nějakou zkušenost, já jsem to nikdy neměl. Jsem to nějakou dobu používal, ale ten Dropbox se mi tím podařilo úplně v pohodě. Jako v náhradě, jsem neměl vůbec důvod ho používat dál. Ono to má navíc vevnitř jako kdyby nějaký aplikační framework, ve kterém se dělají další moduly. Takže krom toho, že má člověk synchronizované soubory s webem nebo s tím serverem, tak jsou tam synchronizace kontaktů, kalendáře a tak, že vlastně jako se jak kdyby to mělo tendenci
to nahrazovat takové ty Google služby, a, ale jako zatím je to, zatím se, ne, nikdy se to asi tomu Google nemůže rovnat, ale je to taková jako zajímavá alternativa. No. Fungovalo ti to i na nějakém Androidu? Jo, já jsem měl rozchozenou tu Androidí appku a oni mají nativní, nevím, jestli mají pro iOS. Já jsem viděl nějaké screenshoty a to myslím, že ta i na iOS, nevím, jestli mají stále, ale viděl jsem nějaké screenshoty a byla to, evidentně to bylo pro iPhone nějaká appka. No, a jako fungovalo to dobře. Jinak Raspi má jeden problém tady u té aplikace v tom, že ta sběrna vlastně té síťovky a USBčka je společná. Mm-hmm. A pro jakékoliv uložiště samozřejmě potřebujete hard disk, který musí být externí. A prostě tě vypřednost potřebujete síťovku a ta potřebuje svoji rychlost. A protože ty dvě jsou sdílené, tak vlastně nikdy nedostanete rychlý síťový přenos souboru na nebo z disku. Jo. Jo, to je malinko jako limitace Raspberry jako takového. Takže kdybyste to zkoušeli, tak se nedívte, že to není po té síti úplně moc rychlé. A to je možná důvod ten. Já jsem právě, jako druhý řečník bude Radek, s nějakým Synology NAS. A já jsem schválně, jako cíleně jsem hledal nějaké články, které jako by se chtěl jako najít nějaké alternativy k tomu, jestli třeba s tímhle bych nebyl schopný jako vytvořit něco podobného, co to Synology dělá. A právě byly tam nějaké projekty, které se tvářily, že to něco podobného jako umí, ale byla tam vždycky hrozně mizerná právě ta propustnost. A to, no, to je ono. To je přesně ono. No. To je ten problém. No, jsou jiné jako projekty, které jako by to řeší. A do teďka si nejsem jistý, jestli třeba to Banana Pie nebo ty další kopie. Mám pocit, že tam už to je vyřešené jinak, nic teďka lhát, jako, ale důležité vědět. No. Nebo koupit takovou tu malou desku s Atomem, to taky moc nežere. Mm, je to možná, jako těch, nebo takhle, to se ještě možná dostane k tomu na konci, těch alternativ k tomu bude ještě mrtě, že jo, to ani nevím, co všechno jde. Tady ještě jsem našel takový zajímavý projekt, že někdo prostě využil jenom starý monitor, připojil to k tomu normálně na hrubo, a má tam ten kalendář, který prostě má doma někde na stěně, a vidí, co se děje, jako boží, jako mi se líbí takové ty hekla věci. Hej, ale úplně nejlepší projekt jsem si nechal nakonec, hoši, to je pecka. To je prostě projekt, který se jmenuje Fire Hero 3. Jenom doufám, že se značí, že tady pojede Wi-Fi, kdyby ne, to by mě hrozně mrzelo. To je prostě nějaký týpek, který... Počkám chviličku, jestli to načte nebo ne. A jo, tohle jde. Ty už by znamená ten web nejel. Jo, už tady. Tady je právě video. A musím to zastavit, ještě moment. Jsi šlohnutem. Hej, to je boží. To je z Raspberry Pi, ty ohýbaní. A ne. Já si jdem 11. Hej, to je prostě... Tady jsou jde obrázky. Že tady má prostě, tady fakt je to píčko, že? Tady něco ovládá. Tady je mrtěč nějaké další elektronika, jsem nekoumal, co tam přesně borec má, ale dívejte se, co k tomu všechno potřebuje, jako. Nějaké bomby prostě. Tady nějaké hořáky. A já jsem si říkal, tyjo, to už fakt člověk jako asi musí mít jako víc fanda, no, aby si podobačky dělal takovéhle věci, jako. Hej, ale tohle byste třeba na Windowsech neudělali, jako. Musím říct, že jsem si pro každou bombu. Jako to mě úplně dostalo, to bylo ke konci dne, když jo, už jsem z toho, tak to mě úplně jako nadchlo, jako fakt. Nechtěl nám to vůbec ukázat. Nechtěl jsem mi to ukázat, že je překvapím až na místě. Chtěl se tam 5 minut. Hej, a poslední projekt, který tam je, tak to jsem teď dělal na tom, právě to byl ten důvod, proč to bylo tak jako hodně. Já mám dcerku, která je na základní škole a my jsme nějak co si doma řešili, jakože v prvouce řešili nějaké rostlinky, jak rostou. A mně přišlo, že to Raspberry Pi se na tom dalo použít, ale mělo takovou další anabázi, která začínala tady tímhletím. Znáte tohleto? Jo. Hej, to je, kdo to nezná, tak vřele doporučuju. To je nějaký projekt, tuším, že norské, no, já nevím, jestli rádi. Norka je lepší.
Jaká norská televize? To je normálně taková reality show z ptačí budky. Oni borci udělali, hoši, máme štěstí, je tam straka, nebo co to je? Ruka. To je normálně udělané takové, to je krmítko, které ale je otevřené, to je takové písmenko L. A to je udělané, jak kdybyste řekli borcům, co dělali, a je to, ať udělali pěkný bar, fakt se vším všudy. Lukáš by vám mohl říct, že tahle ta značka je nějaká vyhlášená značka kávovaru. Tady je prostě denní menu, pitlíky s kávou, hrnečky. No ale jde o to, že oni jim tady sypou denně jako zrnička a fakt jim tam ti ptáci lítají. A my jsme to měli puštěné nějakou dobu v kanclu. A to jsme právě potřebovali ten ven z videory. To je od nás kanclu. A my jsme na tom celkem jeli. My jsme prostě nedokázali na tom Raspberry Pi rozjet to streamované video. Ono to totiž nějak potřebovalo flash. Nám se nám nepodařilo dostat flash. Pustili jsme nějakou alternativu k NAS. To nefungovalo. To se skončilo tak, že já jsem na svém noťasu měl puštěnou v jednom okně jako peak show. To jsme přes VNCčko pouštili tam. A zrovna, když přišel za náma Honza, tak se v peak show objevila veverka a začala nám demolovat jako zařízení. Jako to bylo úplně sukces jako na Entour. Jako. A to bylo taková cestička, že prostě tímhle tím začalo to, že donesl jsem pít do práce kvůli tomu, aby se na to mohli dívat, pak jsem na tom rozjeli nějak rádio a tak. A mě potom nějak docvaklo, že bychom mohli to pořešit takové to focení těch kytek. A doma jsem si udělal takový prototyp z Lega, že jsme prostě si udělali nějakou konstrukci, dal se nám to pít a tady jak vede ten drát, tak tady zatím je schovaný ten modulek s tou kamerou. A tohle jsem měl na parapetu za oknem a fotili jsme nějakou kytku, jak roste. Nejprekérnější ze všeho ale bylo změnit ohniskovou vzdálenost té kamery. Ona totiž, když si koupíte ten modulek, tak on je napevno nastavený na metr a dál ostří, ale cokoliv je blíž, tak bylo prostě máznuté. Ale ono to jde jako pořešit, totiž toto je ta čočka a tam je normální závit. Jenže ti blbci tam dávají lepidlo, oni tady dají tři kapky lepidla na nějaké tři místa a nejde s tím hnout. Takže se to musí jako celkem znásilnit, prostě normálně řezáčkem jsem to musel jako projet. A potom jsem to držel kleštěma celé a druhýma kleštěma jsem se s ním snažil točit a ono se to potom, jak když se pohne, tak se ta ohnisková vzdálenost změní, ale je to strašná jako mordovačka, měl jsem strach, že to zničím, takže jsem s ním potom pohnul asi jenom o, já nevím, 40 stupňů nebo tak nějak. Kdyby s tím pohnul ještě víc, tak se ta ohnisková vzdálenost zkracuje, ale mě už se do toho nechtělo nějak násilně dělat, takže já jsem si ji zkrátil na nějaký asi půl metru nebo 60 cm a to mi stačilo. Jako to bylo největší. Neměl to nějaký závit třeba vnější? Vnější ne. Vnější ne. Vnější nebo vnější, jako ne, tam nějaká předzátka nebo něco? Ne. Z toho prototypu potom a to, jak jsme se to doma nějak vyzkoušeli, že to nějak funguje, to vlastně vám taky můžu ještě ukázat, tady možná mám někdy na ploše. Jo, tady to mám. Já si dám ještě do toho. Jo, tady, to jsme fotili doma, jenom to byl takový test, jakože to funguje. Tak tohle byl jakoby první výstup z té kamery, to teď blbne počítač, to není v tom videu. No, to nějak pokažu. Ale jde tam vidět, že ta rostlinka prostě se nějakým způsobem chovala, že ona se nějak hýbala. To teďko možná spíš nestíhá teďko přinášení. Ale tohle to je prostě z toho, my jsme to fotili asi týden, vždycky od rána, od 7 zhruba nebo tak nějak, do večera, do 8. A jako fungovalo to, akorát to bylo rajče a rajče je strašně zdechlé a vůbec se mu nechtělo nějak reagovat, akorát s těma lístkama tam nějak cvičí, takže to bylo taková jako nuda. No. Ale třeba při tomhle už jsem věděl, že třeba mám zkrátit tu ohniskovou vzdálenost. Napadlo nás, že bychom to mohli fotit i v noci, protože tam je potom vždycky takový velký skok mezi tím, když se to přestane fotit a zase začne fotit. Takže to potom vyústilo v to, že jsme zaúkolovali dědu, dali jsme mu prostě nějaký plánek, ten pro nás připravil takový nějaký dřevěný aparát a já jsem včera právě byl v té třídě a s dětskama se nám jakoby dohromady spojili a tohle to už je ten monster přístroj, kdy tady za tímhle destičku je Raspberry, předtím je kamera, tady mám na nějakém husím krku nebo takovém tom, jak bývají v těch lampičkách, parádní letkovou baterku, objednal jsem si z Deal Extreme takovou tu baterii silnou letkovou na jednu tuškovou baterku, ale samozřejmě, že to nefunguje, že on tam něco se zkratuje, takže když to zapnu tu baterku, tak ono vždycky sekundu svítí, sekundu ne, furt nějak blbne, tak jsem ji demontoval a použil jsem jenom tu hlavu a ta funguje dobře. Dal jsem před ní kelímek od jogurtu, protože to světlo bylo strašně silné, tak jsem ho trochu rozptýlil a tady potom děcka umístili květináč tou rostlinkou, napozicovalo se to. No a to Raspberry potom dělá to, že co 10 sekund dělá snímek, ukládá ho na tu SD kartu a pak jednou za hodinu přidá snímek do animovaného GIFu.
A na tomhletom, na tady té doméně, na tom květinaštkalci.cz, normálně od včereška už jakože pozorujou, co se s tou kytkou děje, a to je teďkom jakože živě z té jejich třídy. To je normálně prostě projekt, který tam... Myslím, že bude špatné, a to je škola, jo? To je škola, no. Takže tohleto je jakože, ona tam vždycky vystavuje ten poslední snímek, jako nebo takhle, v tom Raspberry vznikají snímky, zmenšují se, dělá se tam animovaný GIF a to, co tam vznikne, se potom posílá na tenhle ten web a zobrazuje se tady jakože poslední snímek a tady se potom ukazuje ten vývoj za těch posledních 24 hodin s tím, že tam je vidět jako to, že v té noci to je nasvětlené, že tady to už bylo řešené s tou lampičkou. A ta lampička svítí furt. Ne, ta lampička právě, že jsem na tím koumal, ne? To jsou takové věci, které prostě říkáš, jo, ale zase tam nezapla lampička, jako nejde o tu spotřebu, nebo takhle. No. Já jsem si říkal, dám tam lampičku, tak dám nějaké relátko na některý z těch pinů, bude se tam spínat normálně lampa nějaká z dolní a akorát tam dám nějakou žárovku, prostě klasickou nebo letkovou, ať a tam mít takový ten náběh, u té úsporné. A jsem říkal, to smrdí nějakým pruserem, tam spíná nějaký 220 V, tak dáme tam radši tuškovou baterku. Takže máme, on by to neutáhl, protože ta baterka, ta svině, ta letková, ta bere amper normálně, když zaplá. Ta bere hrozně moc. Tak tam máme normálně bokem tuškovou baterku, ta se spíná přes nějaké látko. A ta svítilna, jsem si říkal, aby neovlivňovala tu kytku zase, aby ona se zase netáhla za jiným světlem, aby měla trochu přirozenější noc, tak vždycky rožínáme před tím snímkem, takže ji vždycky zapneme, uděláme fotku a pak hnedka vypneme. Ale tím, že se to, jako mě by celkem zajímalo, jestli to ovlivňuje nebo ne, ono to asi 6 vteřin, to trvá, kdy ona svítí, ale je to prostě každý 10 minut, takže ona třeba za tu hodinu, jako těch, já nevím, tu minutu svítí třeba, nebo já nevím, jak dlouho prostě. Nebo necelou minutu. Ale jako nevím, tam jde vidět na tom animovaném gifu, že ona v noci, jak ztratí to přirozené světlo venku, tak se začíná rovnat. A zrovna jako tam někde je ta lampička. Ale jako já nevím, jestli to ulíně nebo ne, ale je to prostě zajímavé jakoby pozorovat. A ve výsledku potom uděláme to, že toto je jenom o tom, aby děcka prostě tím nějak žili, že jo? Aby to ještě se nějak pustilo potom ven, protože to bude zajímat rodiče a tak. Ale prostě na tu SD kartu se ukladají těch co 10 vteřin jako nějaký snímek a my to potom tam jako vytáhneme ven a uděláme z toho animované video, stejně jak bylo to rajče. A u toho jsem zase řešil další věc, že tím, jak fotíš jako co 10 minut fotku, tak s tím neustále mění takové ty podmínky světelné. Tam je po každé jinak nastavený jako jas a tak. A moc nejde dobře ovládat ten kamerový modul. On tam sice má nějaký, jakože vypneš auto, automatiku, ale on stejně jako když nepozná se scény, jak se má nastavit, tak on stejně do nějaké automatiky stejně sklouzne. Tak to on moc jako nejde moc ovlivnit. Ale našel jsem si zase nějaké postupy, že normálně procházím, potom jsem si zkoušel na tom rajčetí, že mám třeba 100 snímků a udělám si okno 10 snímků, přes které takhle jedu a vždycky u každého snímku si vypustám nějakou průměrnou hodnotu jasu a pak to průměruju jako, a to, co mi vznikne, ten rozdíl mezi tím zprůměrovanou hodnotou a tou reálnou toho snímku, tak já dělám nějakou korekci, že měním jas, buď jakože projasním nebo že ho stlumím, aby ty změny v tom jasu nebyly prostě skokové, ale aby byly jako nějak plynulé. A to je úplně parádně, to jsou takové prostě věci a jako ve výsledku v tom Pythonu to bylo třeba, nevím, 10 řádků kódu, jakože prostě strašně malinko, ale ten princip jenom jako si to někdy najít, jenom nějak vyzkoušet, bylo to takové jako zajímavé, no. Ale ten projekt je ze včerejška, to ještě teprve uvidíme, jak se to celé jako povede, nebo jak to půjde. Ale to je v podstatě teďko už vlastně všecko. Tak jestli chcete se něco ptát ještě.